Vážený pane prezidente, vaše eminence, vážený pane kardinále, vážení laureáti výročních cen Institutu Václava Klause z let minulých, pane Opate, vážená paní Klausová, všichni naši přátelé a příznivci, kteří jste se sešli zde na zámečku na Hanspavlce a nebo u vašich obrazovek televizních nebo počítačových technologií, které máte. Chtěl bych vás všechny přivítat na slavnostním předání výroční ceny Institutu Václava Klause za rok 2020. 22, pardon, promiňte. 22. Správní rada Institutu Václava Klause rozhodla na svém zasedání dne 6. června tohoto roku, že letošní výroční cenu Institutu Václava Klause obdrží Dominik kardinál Duka, významný představitel České katolické církve, teolog, osobnost, která se zasloužila o obnovení demokracie a jejich hodnot v naší zemi. Institut Václava Klause uděluje kardinálu Dukovi své ocenění jako vyjádření uznání za jeho zásluhy o obnovení církevního života v naší zemi, za dlouholeté působení v čele České katolické církve a za jeho významnou roli v obhajobě křesťanských hodnot, tradic a institucí, na nichž západní společnost vždycky stála a stojí. Dominik Duka zažil za své názory a vztah k církvi dlouhodobou perzekuci a dokonce věznění ze strany totalitního režimu. Ten se mu snažil bránit ve studiu teologie a po vysvěcení v kněžské službě. Tajně vstoupil do tehdy zakázaného dominikánského řádu, jehož se nakonec stal po letech provinciálem. Za své církevní aktivity byl v roce 1981 uvězněn a až do pádu totality mu byl znemožněn výkon kněžského povolání. Po roce 1989 se stal jednou z nejviditelnějších a nejaktivnějších osobností obnoveného církevního života nejen na rodném Hradecku, ale i v celostátním měřítku. V roce 1998 se stal biskupem Královéhradeckým a v této funkci se velmi zasloužil o církevní i kulturní povznesení své diecéze. 13. února 2010 byl papežem Benediktem XVI. Jmenován pražským arcibiskupem a o dva roky později kardinálem. V čele České katolické církve stojí 12 let v nelehké době, kterou charakterizuje dlouhodobý cílený útok progresivistů na instituce a hodnoty tradičního světa, o jehož zásadní přetvoření pyšně usilují. Církev a křesťanská víra jsou jim v tomto neblahém snažení silnou překážkou. Kardinál Duka má velkou zásluhu na tom, že se záměry těchto progresivistických sil u nás zatím nepodařilo plně uskutečnit. Díky své racionalitě a diplomatickým schopnostem dokázal vyřešit dlouhodobé majetkové spory církve se státem, především při o katedrálu svatého Víta, které poškozovaly obraz církve v očích veřejnosti. Dokázal také zvládnout složité období majetkových restitucí a odluky církve od státního financování. Za své názory a pevnou obranu křesťanských hodnot si kardinál Duka vysloužil řadu útoků a nepřátelských mediálních kampaní. Přesto byl vždy a je pro naši společnost stále významnou morální autoritou, která chrání hodnoty svobody a demokracie, rodinu a život, dává naději a orientaci v dnešním složitém světě. Zmínit je třeba i jeho péči o tradice české státnosti a s nimi spojené kulturní památky. Vysoké ocenění zaslouží i jeho činnost pedagogická, vědecká i překladatelské dílo,
Chtěl bych zmínit především překlad Jeruzalémské Bible. Správní rada Institutu Václava Klause ocenila i velmi vstřícný přístup kardinála Duky k aktivitám našeho institutu a k osobě jeho zakladatele. Dominik kardinál Duka za několik málo dní skončí své poslání na arcibiskupském stolci. Touto cenou mu celý kolektiv Institutu Václava Klause chce vyjádřit naše poděkování a přesvědčení, že zůstane stále viditelnou výraznou osobností našeho života. Přejeme mu k tomu především hodně zdraví. Nyní bych chtěl požádat o několik slov pana prezidenta Václava Klause. Vážený pane kardinále, vážení vzácní hosté, bývalí minulí laureáti cen IVK, já bych vás opravdu všechny chtěl tady srdečně pozdravit. Pan ředitel našeho institutu už řekl naprosto všechno. Já už bych musel jenom parafrázovat jednotlivé věty toho jeho vystoupení, jenom snad, abych něco z toho potrhl. My opravdu v panu kardinálovi vidíme jednu z nejvýznamnějších osobností současné České republiky a posledních desetiletí České republiky. Jednu z osobností, která drží ten starý dobrý svět, o kterém jsme všichni přesvědčeni, a hodnoty s ním spojené, tradice s ním spojené. A máme strach, že až panům kardinálu Duku tady ubyde, tak kdo to tady bude hájit a kdo bude jeho nástupcem a následovníkem. My se snažíme těmito cenami vždycky ocenit někoho, kdo se zasloužil a zasluhuje o svobodu, demokracii, trh. Pane kardinále, k tomu vás nepřiřazujeme, k téhleté události, ale prostě ten boj o hodnoty tradice je naprosto klíčový. Kvůli tomu jsme také celý náš institut zřídili a myslím, že i jména laureátů předcházejících těchto cen to naznačují. My si velmi vážíme toho, co řekl tady pan ředitel Weigl, pozitivního vztahu pana kardinála k našemu institutu a osobně k nám všem. Já bych chtěl zdůraznit to, že cena vždycky bývá jakousi poctou pro člověka, který tu cenu dostává, ale já bych chtěl ubezpečit pana kardinála, že poctu cítíme my, poctu cítíme, že tu cenu od nás přijímáte a opravdu si toho vážíme. Vážíme si toho, že jsme s vámi často, že vás často vidíme, že vás často slyšíme, dokonce i tadyhle v tomto prostoru našeho Hanspolského, ne našeho, ale nám propůjčeného Hanspolského zámečku, že spolu vedeme permanentní dialog, že jsme spolu byli na nejrůznějších akcích doma i v cizině, která nevím, která bych teď připomněl, ale nemohu nikdy zapomenout na společnou jízdu vlakem, když islandská sopka znemožnila letecké spoje v Evropě, tak společnou jízdu vlakem na pohřeb pana polského prezidenta Lecha Kaczyńského. Já nemohu nikdy zapomenout na to, že v moment, kdy byla slavnostní mše při vašem jmenování arcibiskupem, že v té minutě jsme dostali zprávu o tragickém neštěstí ve Smolensku a o tom, co se stalo s naším přítelem prezidentem Kaczyńským. A já už jsem panu kardinálovi opakovaně říkal, že jsem při té vaší mši seděl v první řadě a přiznám se, jsem skoro víc myslel na Lecha Kaczyńského v tu chvíli, než na pana arcibiskupa tehdejšího. A neodvážil jsem se to oznamovat při svém gratulaci v katedrále, protože jsem si myslel, že to není vhodná chvíle. A tak dále, já bych takovýhle momentů mohl jmenovat celou řadu. Nikdy nezapomeneme na
výstup na Sněžku, pane kardinále. Já nikdy nezapomenu na úžasné setkání v Bavorském Pasově, kdy byla diskuze o Zéle Europas, o duši Evropy a tak dále. Takovýhle momentů bychom mohli jmenovat hodně. Neboli já myslím, že ty formální věty zazněly tady od pana doktora Dvajgla. Tohle to byl takový můj malý odvar toho a slabý dovětek. Pane kardinále, vážíme si toho, že jste tady s námi a chtěl bych říct, že máme strach, co bude po vás. Prostě lidí je málo. Nejsou lidi, týká se to nejrůznějších funkcí, od prezidentské funkce tamhle nedaleko až po funkci arcibiskupskou. Takže pane kardinále, ještě jednou jsme rádi, že vám tuto cenu můžeme udělit a prosíme vám, abyste ji od nás přijal. Pane kardinále, moc gratuluju. Děkujeme pěkně. Určitě chcete pár slov říci. Máme vám to držet, nebo? Vážený pane prezidente, vážení přítomní, vážená paní Livie, opravdu chci poděkovat z celého srdce. A právě tyto vzpomínky, myslím, že jsou takovým tím nejdůležitějším momentem, kdy mohu zde vyslovit dík. A protože mohu také říci, že jsem vždy věděl, na čí straně je hlava této země, její prezident. A to není tak úplně snadné a samozřejmé. Vím, že změna ekonomická by nebyla možná bez vaší opravdu až úmorné práce od začátku vstupu do toho veřejného politického života. To si většina lidí jako neuvědomuje. Ale bez té ekonomické změny bychom v této zemi nemohli žít tak, jak žijeme. To je skutečnost. Rovněž tak vám chci právě poděkovat, musím říct i panu doktoru Vajglovi, za dohodu o katedrále, protože se domnívám, že ta předmluva, která byla dána jako dodatek ke smlouvě nebo jako a preambule této smlouvy, která už byla potom připravována ještě přede mnou, vlastně ukázala, jak má vypadat kooperační model mezi státem a církví, mezi národem a jejími členy, kteří jsou věřící katolické církve. A myslím také, že se ukázalo, co vše se v katedrále povedlo. A hotové varhany i se zpožděním, až dojdou, tak budou také odpověď i na vaši velkou pomoc. Vzpomínám, když jsem přišel s prosbou o zahájení stavby. A vy jste mi dal otázku, a kolik to bude stát. A já říkám 35 milionů. A vy jste řekl euro. Já jsem říkal ne korun, vy jste jenom mávnul rukou. A mohu to prozradit, nemám tu svědky jiné, ale je tady svědek. Je tam, vybralo se 130 milionů korun. Nečekaná suma, což také zavinilo, že odborníci a milovníci varhan zapomněli, že stále zvětšování nemusí unést kůr. Takže práce zkomplikovali a také potom čínský covid. Myslím, ale tak já chtěl bych poděkovat za důležité kroky a to byly ty dvě pozvání na oběd. Jeden do Lán a druhý pak na Hrad, protože byl to symbolický krok vnitřního smíření mezi moderním státem republikou a mezi teda katolickou církví. A to myslím, že je opravdu jedna z vašich velkých zásluh. Vzpomínám na Sněžku, vzpomínám i na onu cestu vlakem. A teď, vážení přítomní, představte si, my jsme seděli a pan prezident a paní Livie nás obsluhovali. Protože to byl úprk, abychom chytili z Krakova rychlík v Bohumíně, aby sdělovací prostředky nenapadaly naši výpravu. Takže ještě jednou opravdu vážím si tohoto ocenění a nebylo by to možné bez vaší pomoci.
a bez pomoci dalších. Děkuji ještě jednou. Takže měli bychom si na to přiťuknout teď. Takže ještě podržíme. Děkuji. Takže my nepoléváme, ano. Nepoléváme tu cenu. Možná počkáme vteřinku, než se rozdá. Já to ještě jako na kameru podržím. Sklenky. Všem. Omlouváme dva laureáty, kteří ze zdravotních důvodů se necítí na to, aby sem přišli, zejména všechny zdraví. Pan profesor Knížák, i když jeden starší než já, pan profesor Dyba přišel, teda jo, na rozdíl. Takže pane kardinále, moc blahopřejeme a děkujeme za všechno, co jste pro naši zemi udělal. Děkuji vám.